Strana 4, cvičení 3, přečteme si zadání. Napište, jaký nejmenší a největší počet obyvatel může obec mít. Úloha A. Počet obyvatel zaokrouhlený na stovky je 3400. Nejmenší možný počet obyvatel je, a to já mám zjistit, vypočítat, největší možný počet obyvatel je, a to mám taky zjistit. Takže co je tady v tom zadání důležitého? Že to má být zaokrouhleno na stovky, že tady po zaokrouhlení to má být 3400 a mám hledat nejmenší možný počet obyvatel který zaokrouhlíme na toto číslo a potom nejmenší, největší možný. Tak, 3400, které číslo nižší zaokrouhlím na 3400 a ještě k tomu nejmenší nižší. 3000 a tady, když bude čtyřka, tak to ne. Tady musí být na místě stovek trojka, aby to bylo nižší. A teďka, co mi řád stovek zvětší nahoru? To jsou čísla, která se zaokrouhlují nahoru. 5, 6, 7, 8, 9, ale má to být to nejmenší možné. Takže z těchto čísel je pětka nejmenší a má to být úplně nejmenší možné, takže tady musí být 0. Tak, zkusím to na stovky. Zajímá mě pětka, zaokrouhluji nahoru 3400. Dle mého názoru toto je nejmenší možný počet obyvatel, který lze zaokrouhlit na 3400. A teď jdeme nahoru. 3000, tady kdyby byla pětka, tak už to, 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 to bych musel zaokrouhlovat na tisíce a ne na stovky. Tak tady musí být čtyřka. A teďka, které další číslo na místě? desítek, mi zachová vlastně tu čtyřku. Tak to jsou čísla, která zaokrouhlují dolů nula, 1, 2, tři, čtyři A má to být to nej... Tak, tak to bude čtyřka a devítka. Tady už je jedno. Má to, totiž to má být největší. Největší možné, takže tady nemůže být nula, protože toto je větší. Takže 3449 je největší možný počet obyvatel, který lze zaokrouhlit na 3400. Tak, ještě si dáme B, abyste pochopili, jak se u toho má přemýšlet. Počet obyvatel zaokrouhlený na tisíce je 127 000. Tak a zase, nejmenší možný počet obyvatel je, největší možný počet obyvatel je. Takže já budu uvažovat jako předtím. Tak, nejmenší možný počet obyvatel. Takže to bude něco, co, bude, co se potom zvýší na 127 tisíc, takže to bude 126. A co mi ze Šestky udělá sedmičku a bude to nejmenší číslo, které může. Takže na, v řádu e, stovek tady bude pět a tady budou nuly. Takže 126 500 je nejmenší možný e, počet obyvatel, který lze zaokrouhlit na 127 000. A teďka tady. Největší, největší. Takže 100. 27 tisíc. A co mi ze zhora udrží 127 tisíc? Čtyřka. Tak, jako tady. Mhm. No a tady, aby to bylo co největší. 9, 9. 127 tisíc. 499. Tak, teď jsem mám ukázal Ačko a Bčko, teď si přerušte video a zkuste si sami, zkuste si sami C a D já vám za chvíli ukážu řešení. Jestli jsem se náhodou taky nesplet já. Tak, máte na kousku papíru vypočítáno takto řešení. Nejdřív to moje. Jo, to máme dobře. Tady si to trošku vygumuju, abych to mohl kontrolovat. To mám taky dobře. Tak, tohle mám taky dobře, to jsem tady zjistil a tohle mám taky dobře. Tak a vy, 300 tisíc na 100 tisíce, takže ze spoda nejmenší možný počet obyvatel 250 tisíc a největší možný počet obyvatel zaokrouhlený na 300 000. 349 999 a 20 000 10 000, takže ze spoda 15 000, z vrchu 24 999. Tohle je docela dost náročné cvičení na uvažování, a pokud jste ho zvládli, tak klobouk dolů a myslím, že ovládáte zaokrouhlování čísel.